Moudivláček lužní. Jen vzácně můžeme v přírodě zaslechnout tiché flétnové trilky, hvízdání a vrzání, které tvoří zpěv moudivláčka lužního. Nápadnější jsou spíše táhlé vysoké hvězdy jeho vábení. Jak moudivláčka poznáme? Vypadá jako malá síkorka a má výraznou černou masku, která se táhne od zobáčku a sahá až za oči. Setkat se s ním můžeme při procházkách po zarostlých březích vodních toků či rybníků. Napínejte ale raději sluch, protože spíše zaslechnete jeho vábení, než byste ho v hustém porostu viděli. Pokud budete mít štěstí, můžete najít také jeho zvláštní hnízdo kapkovitého tvaru, které bývá zavěšeno na konci tenkých větviček vrby, břízy, osiky nebo olše. Na hnízdiště se vracejí jako první samci, kteří po obsazení teritoria začínají se stavbou hnízda. Konstrukce takového hnízda není vůbec jednoduchá. Sameček nejprve dlouhými rostlinnými vlákny omotá vybranou, pevnou, ale pružnou větvičku stromu a vytvoří tak základ hnízda. Na něj pak naplétá zobáčkem a prsty nohou další přinesená vlákna a za pár dní se již na větvičce houpe základ hnízda hruškovitého tvaru. To už se většinou k samečkovi připojí samička, která ze zimoviště přilétá až s dvoutýdenním zpožděním. Mezi stébla, která tvoří kostru hnízda, oba ptáčci pěchují chmíří různých rostlin, například orobince, vrb, osik či topolu, ale také třeba srst zvířat. Tento materiál ještě zpevňují svými slinami a ve výsledku je hnízdo opravdu velmi měkké a teplé. Ještě zbývá dostavět vstupní asi 5 cm dlouhý tunýlek, který chrání hnízdo před nevítanými hosty. Ten však dostavuje pouze samička, která samce od hnízda již odhání. Na našem území se moudivláček vyskytuje jen místně. Ještě v 19. století byl u nás velmi vzácný, až počátkem 20. století se začal jeho areál rozšiřovat směrem na západ a sever. Druhé mohutné šíření bylo zaznamenáno po roce 1940 a zhruba do roku 1960 obsadil celé území České republiky s hlavním výskytem v rybničních oblastech. Současná početnost se odhaduje na 2500 až 5000 párů.